rychle přibývá. Podle pondělních dat za poslední týden nemoc lékaři potvrdili u víc než 1000 lidí. Jde tak o druhý nejvyšší 7denní nárůst. Celkem ke včerejšku Státní zdravotní ústav od začátku roku evidoval 6397 nakažených. To je 6krát víc než za celý loňský rok. Ústav taky zaznamenal zatím 3 úmrtí lidí, u kterých se prokázala kromě jiných zdravotních potíží právě i nákaza černým kašlem. 10% dětí nedostane posilující dávku v 5 a v 10 letech věku. A to je z mého pohledu nejdůležitější věc, kterou je potřeba řešit. Měli bychom opravdu velmi aktivně a intenzivně vyzývat rodiče těchto dětí, aby se dostavili s dětmi na doočkování. Ludmila Bezdíčková, praktická lékařka, taky vedoucí katedry všeobecného praktického lékařství na Institutu postgraduálního vzdělávání ve zdravotnictví v Praze. Dobrý večer. Dobrý večer. A je tady taky Kateřina Fabiánová, zástupkyně vedoucího oddělení epidemiologie infekčních nemocí ze Státního zdravotního ústavu. I vám přeji hezký večer. Dobrý večer. Tak paní doktorko Bezdíčková, začnu u vás. Vy už jste měla nějaké případy v ordinaci černého kašle? Měla. V tyto dny v podstatě každý den máme nějaký pozitivní záchyt u některého pacienta, dá se říct. Dá se říct, z jaké skupiny, řekněme, ty pacienti jsou starší, mladší? Tak praktický lékař pro dospělé vlastně může registrovat pacienty od 14 let, ale zpravidla máme až od 18 let výše. Jedná se tedy o dospělé osoby a jsou to spíš osoby středního věku, které nyní přicházejí, ale už jsme měli i seniora s pertusí. Očkovaní, neočkovaní? Tak v dospělosti vlastně standardně se neočkuje, aspoň do této chvíle se neočkovalo. Je to vlastně fakultativní očkování, které si každý může připlatit na místo pravidelného očkování proti tetanu a těch osob, které jsou přeočkované, je velmi málo. Takže většina z těch lidí, kteří teď pertusy mají, tak očkování v nedávné době nebyli. No a kolik máte vakcín v ordinaci? Kolik byste jich tam našla? Já jich v tuhle chvíli mám asi 15, ale je to tím, že my jsme si vlastně krátce předtím objednali velké množství vakcín, protože jsme očekávali ten zvýšený zájem, takže je stále ještě máme a tento týden jsem zase nějaké doobjednala právě pro ty těhotné. Takže na to jsem se chtěla zeptat. Řada vašich kolegů říká, máme jednu vakcínu, opravdu ji schovávám, kdyby mi přišla těhotná žena do ordinace. V tuto chvíli vlastně od 5.4. od pátku mají ordinace praktických lékařů, gynekologů a také očkovací centra možnost objednat si pro těhotné ženy očkovací látky Adacel Polio a na tu jednu ordinaci je to asi 5 vakcín. Pokud očkovací centrum, tak má samozřejmě větší možnost objednat si větší množství vakcín. Paní Fabiánová, já jsem tady mluvila o tom čísle víc než 6 000 nakažených. To znamená, že velmi pravděpodobně každý z nás se asi setká možná s někým, kdo černým kašlem prochází nebo jim prošel. Bude to číslo růst nebo kde se zastaví? Dá se to predikovat nějak? Predikovat se to asi nedá. Já se obávám, že to číslo bude růst, protože když se podíváme na data, která máme z předchozích let, tak rok 2019 byl takovým startovním, kdy rostla čísla pertusová, která jsme měli a byl to vlastně rok v cyklu epidemickém 3 až 5 letém, který tady běžně v populaci vidíme a očekávali jsme, že rok 2020 bude, vidíme černý kašel, slyšíme přímo? My ve studiu, ano, diváci možná ne, zvukař nám tady zakašlal trochu, tak já doufám, že rok 2020 bude pertusovým kašlem, pertusovým rokem, ale díky covidovým opatřením, lockdownům a rouškám se to vlastně zastavilo a díky těm několika letům, kdy teda se pertuse neobjevovala vůbec, tak nám narostl počet vnímavých jedinců, kteří se v současné době vlastně takovým dominovým efektem promořují onemocněním, protože, jak říkala paní doktorka, většina z nich v dospělosti nebo i v tom teenagerovském věku 15 až 19 očkovaní nejsou nebo byli sice mezi tím 10. 11., i když pan doktor říkal, že ne všichni, ale bohužel prostě ta vakcína, její účinnost je zhruba 3 až 5 let. A nezastaví ten nárůst třeba teplé počasí, jaro? Není to viróza. My vidíme, že onemocnění se vyskytuje v průběhu celého roku a paradoxně ta sezónnost je nejvyšší během letních prázdnin. A navíc ještě na Jadranu, jak jsem se dočetla, je největší ohnisko teď černého. V podstatě Chorvatsko má ze všech států Evropské unie, je ještě před námi, my jsme potom asi druzí. Nicméně podle zprávy ECDC, která bude pravděpodobně zveřejněna v pátek,
tak ty podklady, které mám k dispozici, tak říkají, že ty problémy jsou v celém světě. Opravdu jsou tam je tam vyjmenováno mnoho států a vedle nás problém mají Dánové, začíná to i v Polsku, začíná to v Rakousku, Belgičani, Španělé, jako situace nejsme výjimeční. No ale čím to tedy je? Přispěl třeba i covid k tomu, že lidé mají nedůvěru v očkování a tím spíš se různé nemoci více šíří? Je tohle taky třeba? No, během covidu se vlastně zastavily všechny infekce přenášené kapénkovou cestou, kapénkami respirační infekce. Vidíme to u spály, vidíme to u ostatních onemocnění, včetně té pertuse. V momentě, kdy prostě se nám nahromadil díky těm covidovým opatřením, prostě to onemocnění necirkulovalo. My jsme měli pouze několik desítek případů a nahromadil se dostatečný počet jedinců, kteří jsou vnímaví. A existují teoretické matematické modely, které říkají, při kolika počtech jedinců, když se to onemocnění objeví, se začne snadno v populaci šířit a myslím si, že jsme dosáhli toho očekávaného počtu a vlastně je to souběh několika faktorů, kdy ta populace, která je teď nejvíc nemocná, ty 15letí, 19letí, jsou očkovaní pouze acelulárními očkovacími látkami, vakcínami, které fungují dobře, ale pouze 3 až 5 let. Paní doktorko Bezdíčková, mluvili jsme tady o jiných onemocněních, dokonce tu mám číslo, že spalniček v Evropě za loňský rok přibylo 45krát. Tak co ty další nemoci, záškrt, spalničky, jak s nimi se často setkáváte? A co může z vašeho pohledu za to, že se ty nemoci víc šíří? I nemoci, které jsme třeba považovali za v podstatě vymýcené. Naštěstí výjimečně se spalničkami a se záškrtem jsem se nesetkala zatím. Nicméně víme, že se vyskytují. Já myslím, že hlavně u toho černého kašle ještě přeci jenom trochu přispívá i to, že mnohem lépe diagnostikujeme. My jsme se během pandemie COVID-19 naučili dobře dělat výtěry na PCR a teď to hodně zužitkováváme, takže máme daleko přesnější obraz o tom, co nám tady cirkuluje a přestože pravděpodobně zachytáváme jenom menší část z těch nemocných a těch reálně nemocných tady bude několikanásobně více, tak je to přece jenom větší počet, než jsme byli zvyklí v těch předchozích sezónách, kdy nepamatuji, že bychom takto testovali pertusy jako praktici. Takže to je ještě jeden faktor. A pak jsou i určité náznaky a hypotézy, že vlastně ten samotný COVID-19 má vliv na imunitu a to, že opakovaně jsme prodělali většina z nás toho onemocnění, tak přece jenom zanechalo na nás nějaké stopy. I to, že jsme se dostali většinou do dekondice během té pandemie a přece jenom tohle všechno se může podepsat také na tom, že jsme více nemocní. A s tou ochotou očkovat sebe a své děti, to se na nás nějak podepsala, ta epidemie covidu, že bychom třeba měli pocit, že očkování prostě už stačilo? Nebo... Já musím říct, že tady vidím úplný opak. Naopak, lidé mají zájem o očkování nyní, ptají se, těhotné přicházejí, zvlášť v těch posledních dnech, každý den vlastně očkujeme tak 4 těhotné i neregistrované pacientky a očkujeme i v té takzvané cocoon strategy vlastně jejich partnery a to i po narození toho potomka, aby vlastně ochránili to miminko, které mají doma. Takže vidím to jako příležitost naopak propagovat očkování a vzbudit ten zájem a věřím, že právě ta situace teď také upozorní na tu potřebu se přeočkovat alespoň jednou v dospělosti. Co z vašeho pohledu přinesl ten COVID pozitivního? Třeba právě lepší data, lepší diagnostiku, to, že máme větší přehled o těch nemocech. Naučili jsme se v tomhle ohledu něco? No, myslím si, že jak říkala paní doktorka, určitě přístup k laboratornímu vyšetření, k té metodě nazofaryngálního výtěru, kterým jsme byli všichni opakovaně určitě několikrát, který jsme podstoupili a to určitě přispívá k lepší diagnostice, ale co se týče nějakého přístupu třeba k hlášení infekčních nemocí, víme, že spousta infekcí je teda podhlášených. Černého kašle se to týká také. A o tom třeba dokladují naše data, kde na tom kartogramu máme okres Jeseník, kde se podle dat prostě nevyskytuje jediný případ pertuse. Je to hodně zvláštní. A nějakou hypotézu? Čím je to? No, hypotézu máme hromadu a mám tam známé, takže vím, že tam děti ve škole kašlou, ale prostě nevyšetřuje se tam. Tak jako léčí se třeba naslepo, nevyšetřuje se, je s tím trošku problém, protože laboratoř může být daleko, sice je tam nemocnice,
Jako těch faktorů, proč tomu tak je celá řada. Samozřejmě není to jenom u této choroby nebo u této infekce, je to u řady jiných, ale myslím si, že s covidem se rozjela snaha zlepšit hlášení infekčních onemocnění a vidíme to a doufám, že se to podaří, že budeme mít prostě tu informovanost lepší. No a nějaká rada teď pro diváky, mají třeba si sednout na svůj očkovací průkaz, kontrolovat si, co kde mají, co je potřeba přeočkovat, co není, mají se o to aktivně zajímat, co by je mělo zajímat v tom očkovacím průkazu, paní doktor? Já myslím, že rada číslo 1 je opravdu, aby všechny ty těhotné, zejména ve 3. trimestru, ale klidně o trošku dřív, se informovali u svého praktického lékaře nebo gynekologa, případně v porodnici, kde jsou registrované k porodu, nebo v očkovacím centru. A my se teď snažíme ve spolupráci s Ministerstvem zdravotnictví vytvořit mapu těchto míst, kde se mohou naočkovat, tak si zajistit opravdu to očkování. To je priorita číslo 1. Stejně tak velmi rizikové osoby s nějakou poruchou imunity nebo chronickým onemocněním, seniori nad 65 let s plicní chorobou, v onkologické léčbě, ti by také měli pomyslet na co nejdřívější přeočkování. Všichni ostatní samozřejmě ideálně, ať si nainstalují EZ kartu, prohlídnou si vlastně svoje očkování, určitě tam neuvidí všechno, ale mohou kontaktovat svého praktika, informovat se o těch zbylých očkováních a podívat se, zda by pro ně nebylo na čase se přeočkovat. Bohužel v tuto chvíli musí zhruba 2 týdny počkat, i kdyby zájem měli, protože těch vakcín tady v tuto chvíli není dostatek pro tu širokou populaci a očkujeme prioritně právě ty těhotné. Říká praktická lékařka Ludmila Bezdíčková. Děkuji vám, že jste přišla. Hezký večer. Také. A loučím se také se zástupkyní vedoucího oddělení epidemiologie infekčních nemocí ze Státního zdravotního ústavu Kateřinou Fabiánovou. I vám moc děkuji. Hezký večer. Hezký večer, shledanou. Teplo, sucho a vítr mají podíl na tom, že v tuzemské přírodě od začátku roku